Měli jsme se bavit. Měli jsme být v bezpečí. Netušili jsme, jaký hrůzy nás na ostrově čekají. Pařáty, tesáky a taky řev. Spousta řevu. Ne? Točím vlog. Dopověz tu báchorku. Vítejte na Isla Nublar, táborníci. Jste hrstka vyvolených. První děti z celičkýho světa, který budou moct zažít takovýhle dobrodružo. V našem křídovým kempu. Když to drncá, je mi šoufl. Jako první táborníci s námi exkluzivně nahlédnete za oponu jurského světa. Čekají na vás kajaky, lezení po horách, překážkové dráhy a samozřejmě... Pravý dinosauři! Co je to? Výtvor na útěku. Opakuji, výtvor na útěku. Máme tady naléhavý případ. Kde vlastně všichni jsou? Většinou tu někdo je. Haló? Haló? Jsme na to sami. Prosím, řekni, že máš plán. Musíme jít na jich. Drž se! Jsme tým? Nebo nejsme nic? Jdu taky. I my dvě. Skvělej. Jo, je to tak.